Prosím. Nazdar, Jiříku, ty vole. Nazdar. Hele, Jirko. No. No rád tě slyším, ty vole. Hele, co provedem ty draku? To nevím, ty vole. Hele, Jirko, poslouchej, ty vole. My teď byli ze Zábradlí v Teplicích, ty vole, a tam bylo 30 platících, ty vole, to by ses posral. Tak my nebyli nikde, taky to stalo za hovno, že? To víš. Ty vole, to jsou mrtky, ty diváci. To je házení prdel sviním, to divadlo. Ty vole, sviním, to je slabý slovo, teď to jde úplně do prdele. Peťasku, kamaráde, můžeš mluvit? Můžu, Jiříku, můžu. To jsou nervy, co? Ty vole, přece se z toho tady neposerem, viď? Co? Ty vole, Jiříku, seš no, tam? Jsem. Jsem ti poslal takový ty notičky, víš? No. Abys to měl jako ošetřený tady. Jseš šikovný kluk, ne? Musíme to nějak zrežírovat, co? Ty vole, to si píš. Kolik je tady platících? Ty váni se neptej, říku, tady je lidu. Ty vole. Ty vole, to jsou nervy. Ty vole. To nehrajem poprvní, ne? No, hrajem to po druhý. Ty vole, to mi vůbec neříkej. Přece nejsme nějaký malí kluci, co? To si píš. Hele, Jiříku. No? To zvládnem, ne? To víš, že jo, vole. Ty krávo. Ty vole. Jirko? No? Jseš tam ještě? Jo. Víš, co se říká u nás na vsi? No. Jirko? No? Že silnější pes mrdá. Ivánku, kamaráde, můžeš mluvit? Můžu, jsem sám. To jsi ty, Milane. No nazdar, kamaráde, to jsou nervy. Nazdar, ty krávo. To vole, Ivane. To jsou. Hele, to je jedna velká hádanka. Co říkáš? Ty vole, to mi povídej. Ale ono to nějak dopadne, co? No jistě. Rád tě slyším, ty vole. Tak jaká, hele? Ty vole, ani se neptej, Milane, dejte v prdeli celý, ty vole. No. To je konec, ty vole, Titanic se potápí, bárka jde ke dnu, rozumíš? Já jsem v prdeli, Milane. Ty vole, já už nemůžu. Jestli mi rozumíš. Ale já myslím, že to klapne, když se do toho nebude teda nikdo srát, víš? Ty vole, Milane, já říkám, že to stojí všechno za viliš prdel, ty vole. No. Rozumíš, ty vole, mě bolí hlava jak střep. Ty vole, čet si noviny. Ty vole, to se nedá číst. Z toho by ses posral, ty vole. Rozumíš, to jsou čuráci mediální, ty vole, že v novinách píšou, že by si žasnul, ty vole. No to jsou svině, hele. To je zase rejpání, ale to je Ivánku všecko jenom o rejpání, víš? Na to oni jsou mistři, ale na to ty se vyservíš, ale vy potřebujete vyhrát, ty kluci se musí odrazit. Mě ty vole tečou vždycky nervy za vás. Ty vole, to mi povídej. Hele, viděl jsi tu píčovinu s tou štyrkou? Ty vole, co tam rozhodčí vyrobil za píčovinu s tou štyrkou? Ty vole, já myslel, že mě jebne, Milane. No ty vole, přesně. Ty vole, oni nastavují 4 minuty, vole. Já když viděl tu štyrku, já povedám, ježišmarja, vole, proč se do toho serou? No. Ty vole, já nevím, rozumíš? Já když jsem to viděl, tu štyrku, já myslel, že mě odvezou, Milane, jestli mi rozumíš. Ivanku, ty vole, já neříkám, viď, ale ty vole, kam ten fotbal jde, to je v prdeli, no to mi ho teda vyndej. Člověk to musí mít furt pod kontrolou, nebo se z toho posere, ty vole. Víc se to neudělá samo, ty vole. Hele, co teď s tím Evženem, děláte něco vůbec? No hele, já teďka dělám akci teda a nechci, aby to jako nějak vylezlo, víš, jako
Ty vole, Milane, ty jsi chytrej kluk, ty divochu, ty vole. Ty vole. Se na mě nesmíš vysrát. No, hele, ten Evžen, tak zatím to nikde jako neto, jo. No to jasně. Jako, jestli mi rozumíš, ty vole, já to nechci říkat tady do telefonu, ale pro Evžena je tam třicetník na kříž a padíka, když vyhrajem. Tady jestli mi to rozumíš, jo? Rozumíš? Tak to je ošetřený. No to já vím, ty vole, ty jsi byl vždycky chytrý kluk. Hele, to musí klapnout, ty vole, nebo se z toho omrdám, no. Hele, Milane. No? Vždyť neznáš, ty vole, já ten fotbal nedělám pro sebe, ne? A podstatný jsou nějaký body, ale na zbytek se vyser. Podstatný jsou body a jedno, jak už, jo. Buď se jako komu jde, viděl jsi ten čurák na tiskovce? Ty vole. To je z toho blesku, ty vole, rozumíš? On ti řekne, vám se ten fotbal jako líbil? Ty vole, Milane, co to je za čuráky, ty vole? Rozumíš, na co tady kdo čeká, ty vole? Co to je za klauni tohle, ty vole? Ty vole, ty vole, jdou do prdele. V životě nebyli v krizi, ty vole, o to právě víc, vole, když se nedaří a zlomí se to, že jo? Když se daří a padá to tam, to mi každej blbec. Ty vole. Ty vole, přesně tak, Milane, to ale oni nikdy nepochopí, rozumíš? Na to oni nemají, vole, to jsou mrtky. No. A ještě se ti potom směje do ksichtu, prej dobrý den, pane Horník. Ty vole. Vám se, pane Horník, ten fotbal jako líbil? No, to by člověk blil, Milane. Ale tam byl nějaký čurák, já těž zavolám, jo? Čau. No, brinkni. No tady je Ivan Horník, můžeme mluvit? Jo, čistej vzduch. No zdar. Ty vole. Ty divochu, ty vole. Milane, si říkám, že tě při úterku prozvoním, ty vole, jak jsi dorazil, draku, dobrý, no, co? No asi o půlnoci, no cesta na hovno. Ty vole, tady je taky sníh, to mi vyliš prdel teda, ty vole. No, ty vole, tady to právě taje, no na hovno, no. Ty vole, hele, Milanku, draku, ty žádnej fax nemáš, co? Fax? Jak to vypadá, ty vole? No nemám, no. A kvůli čeho jako, ty vole? Ale no ne, že bych ti poslal takový ty notičky, víš. Abys to měl, ty vole, v ruce, ať to ošéfujem trošku, tak ať to zrežíruješ, Milane, ty vole. Ale nechceš mi to dát jako mailem? A to právě nechci, jestli mi rozumíš. Ty vole, rozumíš, já ty noty mám v ruce na papíře, to bych zase musel přepisovat, ty vole, to je vohovně, jestli mi rozumíš, Milane. Jo, jasně. Však to myslím, ty vole, já ti ty noty snad dovezu, hele. A tak ono je to celý o kartách, vole, němej, ten má tři žlutý, ty vole, tam je to vyřízený. A je to celkem jasná situace, vole. To vím všecko, ale Michal to hlásil po cestě, jak jsme jeli. Já vím, ty vole, my to musíme doma vyhrát tentokrát. Já vím, že jsme se trošku zvedli psychicky, blá, že to jako zvládneme, jo. Ale musíme tomu štěstíčku jít trochu naproti, ty vole. No. Hele. To je jasná, vole. Hele, je tam třicetník za kříž. A padíka, kdybychom náhodou vyhráli, no prostě jako normálně. No, to je mi jasný, super. No. Hele, my potřebujeme hlavně nějak nacvičit los, ty vole, to je potřeba nacvičit ten los. Tak máme trošku pohodlí, rozumíš, se rozkoukat na place, ty vole. To je prostě celý o počasí, Milane. Ty vole, jestli bude chcát, tak jsme v prdeli a ty to nacvičíš, vole. To chce vybrat si stranu, ty vole, a pak je to v pohodě. To jo. A ti píšu s těma kartama, vole, že Luboš, rozumíš? Ten má 7 kousků, to je konec, vole, tam jako to je z té sranda, jo. Ale němej, vole, ten má taky 3, toho nesmíš vyžlutit, ty vole, kdyby se dělo cokoliv. Ty vole, hele, ale dělá si to sám, ale já ti řeknu, hele, já ho párkrát pískal, ale rozumíš? Ano, když jo. Mám nějakou strategii a on se mi do toho přisere s nějakýma gestama, tak je celá naše režie v prdeli prostě. Ty vole, on minule, ty vole, tleskal nad hlavou, já dělal, že nevidím, ty vole. Ty krávo, ty vole, tak ho nech nějak vycukat, ne? Já vím, že to je blázen, že do toho se půjde, ty vole, ale pro mě je nepostradatelný, ty vole. Ty kluk, vole, srdce, z který to tmelí, rozumíš? Já si říkám, ty vole, v 37 letech ty skluzy, rozumíš? Ale já můžu chránit, jak si, a on mi pak dá takovou čočku, teda, víš, Janku. Ty vole, ale počkej, když si to umíš při týkře říct, ne? Když si ho chyť, ty vole, a řekni mu, pane Němec, ty vole, já mám stejný zájem jako vy. Rozumíš? Ty vole, to není blbej kluk, ty vole, tě starý je na to dost, ne? Tak to pochopí, ty vole. Tak mu zavřeš hubu, vole, a konec. A uvidíme, jak to bude vypadat, rozumíš? No, to nějak ošetřím, hele. Hele,
Vík, oni mají všichni bodů jako máku a my máme úplný hovno. No já mám taky hovno, hele. Dívej, Miláne, ale počkej, my nespadnem ty krávo do druhé ligy, rozumíš? Ty vole, tam je to o hovně celý. Zase nemluv mi o hovně, buď tak. Ty vole, Miláne. Ty to já bych nepřežil, ty vole, to jsme v hajzlu. No já už hajzlu jsem, hele. Takže, že mám mobil, tak dlouhý kabel nemám, no. Ale něco vymyslíme, vole. No dobrý, nic, draku, no tak ty ryby půjdou na účet jako vždycky. Inkognito, vole, čau. Čau. Nazdar, Milane, můžeme? Jo, můžeme, jasně. Hele, kontrolní otázka. Došly ti ty ryby? Jo, kapřeci připluli, pohodě. Ty vole, víš, že s municí není problém, ty velice známe, ne? Co? Hele, Milane. No? A jaká? No jo, tak ty vole, v pohodě, akorát jsem teďka řešil zase nějaký píčoviny, tak mi asi rozumíš, vy ty vole, jsem se tě nemohl dovolat, viď? Ty vole, já jsem si to musel vypnout. Milanku, já byl unavený, ty vole, jako kotě, rozumíš? Jí to byl konec, ty vole, já už tady nebudu nikomu dělat čuráka, rozumíš? Ty vole, já to nedělám pro sebe, vole, já tady dřu, vole, plivu krev. Rozumíš, já už jsem fakt utahaný. Ty vole, mě to je jasný, ale to jsou čuráci mediální, ty vole. No to by ses fakt posral. A já vím, ty vole. Ale co oni si jako budou dokazovat? Ty vole, já to tady honím, aby to bylo jako v novinách v pohodě, jako a co, jako vole, co? Ty vole, no dyk. A ty čuráci se akorát po tobě budou vozit, ty vole, rozumíš? Kdo na to má žaludek, Milane, na tohle? Ty vole, oni jako vole nevědí, viď? Ale vyser se na ně, ale důležitý je prostě. Ale tohle to všecko je důležitý, ty vole. A pak jsou ještě jiný věci, které jsou důležitý. Rozumíš? A to je podstatný. Si mi rozumíš? No tomu rozumím, no. A já myslím, že to nějak spacifikujem, ty vole, že se zvedneme, ale. A jestli ne, ty vole, tak už se z toho fakt poserem, ale. Ale pojď sem, já ti udělám televizi, vole, to je důležité. Super. Jo. Já myslím, že to ukormidlíme, novou tu zvládnu 100%. Uvidíme, kdo tam bude za Česko, jestli to bude Čapoun, ty vole, tak je to v pohodě, rozumíš? Noviny mám taky, ty vole, pořešený, do sportu bude psát Venca. Čili by tam jako neměl být Procházka, jestli mi rozumíš, to je jako velikánský plus, Milane. Super, vole. Nova je pod kontrolou, tady budu mít Vencu Svobodu, který tady jako bude. Jo. Jo. Super. Dohráno mám vyřešený jak nikdo, ty vole, tam bude Pavel, aby mi tam nikdo nedělal nějaký píčoviny. Super, super. Milane, já myslím, že ty mediální mrtky máme pořešený, ne? Super. Čtvrtek. No tady Ivan, Milane. No? Ty vole, tak jaká u tebe? Mě bolí hlava jak střep. Ty vole, to mi povídej. Celý Alkazácer, vole. Ty vole, já už mám prášku jak horníček, ty vole, a hovno, vole. Hele, mě volal ten Pelta. Ti volal Pelta? No. Čurák, a co chtěl? Nic. Nic, jo? No. A co jsi mu na to řekl, ty vole? No nic. Jsi mu řekl dobře, ty vole. Ale pojď sem, ty vole, viděl jsi tu pentli teďko? Jak tam řešil Luboš? Ty vole, ta byla přísná. Ty krávo, ta byla přísná. No. Ty vole, to mi ho teda vyndej, vole, jako co to bylo tohle? Hele, no hlavně, vole, bych řekl asi nesmysl, no tak já nevím, tak buď to byla tvoje práce, ale. Nebo možná to byla práce taková, že teda fakt nevím.
Ty jsi asi děláš prdel, jaká moje práce, ty, ty vole, s Pentlí. Hele, prej tam byla nula, ty vole, žádná munice. Počkej, tak jako on nic neměl. No. A odpíská kojidle úlet, jo? No právě proto je mi to divný, víš? Rozumíš, to je přesně jeho taktika. Proč on by něco dával vodičkovi, aby ten to potom řekl horníkovi? No přesně, vole, no, ty vole, kam to teda spěje, no? To mi teda řekni, o co komu jde? Ty vole, to nevím. Hele, ale to je normální píčovina, ty vole, já to viděl, já jsem se na to koukal ráno, na to dohráno. Já to viděl večer. Pak jsem to večer, já jsem to večer neviděl, já to viděl večer, no. Já večer nemohl, ty vole, ťádřu. Já jsem večer mohl. A... Já se můžu dívat ráno, ty vole, já když jsem to viděl. Já to viděl večer. Teda. Tak si říkám ráno, ty vole, já kdybych to viděl večer, tak se poseru, ty vole. Ty vole. Ty vole, Milane, ale ta byla přísná, ta penalta, ty vole. Ty vole. No. A co Jarda jako? No Jarda, hele, Jarda, ty vole. To je taky zajímavý, hele. Já jsem mu řekl, ale víš co, ty vole? No. Já mu říkám, víš co? Víš, já nevím ani částku, já nevím nic. Já jsem do toho zápasu šel a neviděl jsem nic. Ty vole, on ti Půček jako nic neřek? No, ale on mi řekl, jo, ty jsi mluvil s Jardou, no, tohleto, tamhleto. Já jsem říkal, já jsem mluvil s ním jenom po telefoně a takže jsem nevím a říkám, mě to nevadilo, stejně bych musel dát do toho. A on říkal, no žádná sláva to není. Neřek mi částku, neviděl jsem nic. No 200 tam mělo být. Ty vole. Jablek. No a on mi řekl, že to není žádná sláva. Ty vole, to je mrtka, Milane. Ty vole. Jako žádná sláva, jo? No, tak no. Já nevím, v jakých žije relacích teda, ty vole. Ty, a taky ne, ty. A ve finále, a já jsem říkal, no dobře, a víš, odkud to jsou prachy, ty vole? To jsou peníze Jardy. Říkám, já mu říkám, ale ty, to nejsou peníze Jardy. Ty vole, já nevím, jestli jsem teda jako udělal dobře, co? Myslíš, že jo? Ano, jo, teď je to pravda, ne. Ty vole, právě proto to nejsou peníze Jardy, to jsou peníze Ivana, ty vole. No bodeď. A on, ne, mě říkali, že to jsou peníze Jardy, no. Ty tak, krávo. Říkám, na to zapomeň, vole, to jsou peníze Ivana. Počkej. No. Milane, seš tam, pojď sem. No. A on ti jako řekl, že to jsou peníze Jardy? Já nevím, jestli to je pravda nebo ne, když znáš Luboše, že jo, to je... Tak čí to teda jsou peníze, ty vole, to byly moje peníze, žádný Jardy, ty vole. Oni říkali, že to jsou jako peníze Jardy. Ale hovno bylo Jardy, ty vole, já jsem v tom měl 200 jablek, ty vole. Ty vole, tak já říkám, no to mi, co mi říkal Wasserman. No počkej, moment, ale, ty to netaj. To jsou peníze, no počkej, ty Wasserman řekne, ty vole, že to byly peníze Jardy, vole, to byly peníze, ty vole, jako horníka, rozumíš? Já za to nemůžu. Ty vole, jako, jak to, já reprezentuju Wasserman, vole. Prosím, prosím, já to investuju, ty vole, takový peníze, vole, to nebyly peníze. Jardy! No tak promiň, no. Ne, ty promiň, Ivanku. Ale promiň mi to, Milane. A ty promiň, to, ty v tom máš prach, já ne. Ale ty vole, já jsem starý chlap, já prostě vybouchnu, vole, já. Mě bouchnou saze a... Tak se na mě nezlob, no. A já se nezlobím, já jenom... Ty vole, já v tom utopím svoje prachy, jo. Pak někdo řekne, ty vole, že to byly peníze, Jarny, no, promiň. No. Já říkám, co říkala Wasserman, vole. Ty vole, já jsem unavený, já už nemůžu, ty vole. No, ty vole. Rozumíš, já, ty vole, jsem jenom prostě unavený kluk. Vždycky jsou chytrý jak rádio a hovno. To si píš, vole, čuráci si myslí, že se to udělá celý samo. Ty vole, já už fakt nemůžu, vole. Já ale... držím, ty vole, silou vůle jenom. Ivanku, ty se mi ztrácíš, já tě neslyším. Co říkáš? Že se mi ztrácíš. Haló? Já jsem se šel jenom podívat na lidi, trošku kloknu. Jseš tam, jo, neslyšíme se? Já tě blbě slyším. Tak počkej, já půjdu spát. Slyšíš mě? No je to horší teda. Ty vole, tak oni tady nemá ani signál mrtky, vole, ve slany. Ty vole, kam jsme to vlezli? Tak slyším úplný hovno, ty vole. Já půjdu zpátky. No, a teď je to lepší. No, malinko to je lepší teďka. A půjdu dopředu. No, to je horší teďka, no. A teď? Teď. Milane, teď mě otoč slyšíš. Otoč se. Teď tě i vidím, no to je nejhorší. Ale radši se vrát tam, kde jsi byl. Ty vole, tak já půjdu zpátky. No.
Já jsem si potřeboval jenom odfrknout trochu. No jo, no. Čuráci mediální, vole. Ty vole, já chci, vole, já bych chtěl, aby se ti, Ivane, už dejchalo líp, ty vole. Takhle to je furt, ty vole, takhle na vodě, ty vole. Já vím. Ale víš co, Milane, víte o tom samým, ty vole. Jisté doby to dopadlo nějakým tím směrem, tak to vždycky dopadne takhle. Ty vole, kam se to řítíme, draku? To už je sobota. Ivane, seš tam? To strašně uteklo, vej, to strašně uteklo, ty vole, už je sobota. Ty vole, ten čas strašně letí, kamaráde, ty vole, to víš ty líp než já, hele. No ty vole, to už je konec. No, za chvilku je konec a ještě je neděle a týden je v prdeli. To řekl úplně přesně, vole. No. Prdeli jsme ale my. Já zase řeším tu píčovinu s tím synotem, ty vole. To jsou Slováci. No kvůli tomu volám, ty vole. Rozumíš, oni ten synot, vole, ty Slováci, vole, jsou ještě schopní v těch Budějcích vyhrát, rozumíš? To. Ty vole, oni nakonec ještě nebo tam ukopat bod, nebo vole, já nevím. To bude ještě prdel, vole. Ty vole, ona je ta sranda, přejde, počkej. No ty vole, ale já jsem koukal na toho, ty vole, pikla, jak se ty čuráci můžou, nezlob se na mě, Milanko. Ale jak oni můžou mít čas na nějaký účesy, ty vole? Ty tady padáš na držku a oni si dělají na hlavách nějaký komedie, ty vole. Já bych jim dál, ale vy máte čas na svý hlavy, vole. V takové situaci, kdy se tady klepeme o žiti, ty vole. Ano, tak to je taková mládež prostě dneska, mládež, ty vole, to jsou ještě haranti. No, to jsou haranti, no, já jsem je pozoroval, to jsou pěkný haranti. Jsou čuráci, vole. Ale to jsou klauni. Ty vole, co to má na té hlavě, to je zaharletí, na to by ses posral. Ale ty vole, na to se vyser, Milane, vole, ať si dělaj, co chtějí, ty mladý, rozumíš? Ale ty vole, do té Příbramy, rozumíš, koho si tam mám dát, vole, to je v prdeli, vole. Koho máme někoho ještě, ty vole, to je složitý, tam nikdo nepůjde proti Jardovi, ty vole. No nepůjde, no, tak, no tak si tam dej, dej tam Helebranta, vole, jestli můžeš. Helebrant je pískal teďka v tom, on s ním byl teda spokojený, udělal tu Spartu Jardovi Starkovi, kdy vlastně šel proti Spartě a udělal mu to a hráče mu ochránil a tohleto, že jo, tak si myslím, že když ho tam dáš, jo, tak by tam mohla být taková důvěra mezi obouma. Hele, ty mi pomůžeš s tím synotem potom, ne? Co? Milan? Já jsem ti chtěl pomoct už včera. No jo, tak pomůžu, no, no, já prostě zrovna s nima nemám teda nejlepší styky, že jo, podle mě to jsou normální mrtky, ty vole. Ty vole, já vím, ale rozumíš, vole, máme nějakýho Moraváka ještě, máme někoho, je tam kde brát, ty vole? Kterýho Moraváka, vole? No, tak tam už žádný není, vole, to je hovno, to je... Hele, Milane, no? Co zkusí Dášu, ty vole, to dobrý nápad nebo blbej nápad, nebo jaký je to nápad, ty vole? Hele, co? Ty vole, to fakt teda nevím. Že bychom jí otestovali, ty vole? Když jde jako o poprvé, jde, viď? Já fakt nevím, jestli jako, a ty jako se s ní znáš, co? Ty vole, já jí šáhnu ve sprše na švába, ty vole, povolí, rozumím. Ty krávo, to ti slezou nechty. Ty vole, Milane, ne rukou, vole, kopačkou, rozumím. No. Ty vole, stejně, ale to... A tak co mám dělat, ty vole? Ty vole, kde nic není, tak tam ty vole ani smrt neber, já potřebuji prostě porazit syno, ty vole. Rozumíš, protože ty Blšany mají doma v Opavu, ty vole, tam to mají za 3 body, čuráci, vole. Ty vyhráli v Plzni, vole, mrtky, to je v prdeli, já už se na to vyseru, vole. Milane, my to prostě neuhrajem, ty vole, já to beru zleva zprava, vole, a jsme v prdeli. My prostě musíme jedině udělat teďkon ten bov v té Příbrami, ty vole, a pak ten synot, jak jsme v píči, vole. Ale kam potom jede ten Jarda? A Jarda jde, vole, do Zlína, pa. Jo, do Zlína, jo. Ty zmrdě, ještě hrajou dobře, ty. Ten zlý, no to bych se z toho taky posral teda. A nejhorší je, že vole, minule ten druhý poločas už přestala hrát taky ta Příbram, se mi zdá, ty vole. Ty myslíš, že se na to vysrali v té Příbrami? No, tak já myslím, že nevím, ale ty vole, jako podle toho, jak to vypadalo, tak teda nevím. Ty vole, taky ne.
Mě taky omejvali, ty vole, rozumíš, ale on je konec, vole, já se dívám na ten teletext a říkám, ty vole, už je konec, rozumíš, a jednou tam naskočilo, ty vole, 1-0, a myslím, že to není možný, ty vole. To tě omily, viď? Tam ty vole, víc lidí. No to si piš, vole. Hele, to mi neříkej, že do toho nešli, ty vole. Já se vsadím, ty. Já nevím, tak pro mě to taky nepochopitelný. Ty krávo, tak já dám Jardovi, ty vole, 3 jabka, vole, a on, rozumíš, Bůh ví, jak to udělal, vole, to je taky píča, vole. Já jsem si to prostě měl udělat sám, vole, a to je jedno, nic, budem bojovat, uvidíme. No jako no. Tohle prostě takhle zkoulený, to je jako vždycky, no. Ty vole, já už na to seru, vole, já je zkoumat nebudu. To je jenom, ty vole, a já nechápu toho Luboše, ty vole. Co vy to máte, ty vole, za vztahy? Jak on rozumí, já nevím, co má on, ale kdyby řekl, hele, máš tam, ty vole, já nevím, 2 jabka, nebo víš, jak to myslím, rozumíš mi? Ty vole, neřekne ani hodně. Tak já nevím, no, jestli si Luboš myslel, že to vím, a já jsem nechtěl, vole, říkat, tak co, vole, tamhle to, že jo? Jsem začal reagovat tím, čí jsou to peníze, vole. Je ti to jasný? Ale jo, no. No a takhle, no, říkal jsem si, já to stejně nebudu řešit, stejně budu vědět částku potom od tebe a od něj a vydělím si to, že jo? A nebudu to řešit tady na place. No Jarda říkal, že tam dá jako 2 kila jablek, ty vole. Rozumíš do tý? No tak já už tomu fakt nerozumím, ty vole. Ale já taky ne. Ale teď mi tady, ty vole, vůbec nedejcháme. My tady, ty vole, dřeme a to by se jeden posralo. Ty vole, my jsme jenom pěšáci, my jsme jenom dělníci, vole, fotbalu. A stejně se na tebou všichni vyserou, vole. Rozumíš, vole, proletáří. Si myslej, čuráci, vole, že se to udělá samo, ten fotbal. Trošku úcty, ty vole, víš, trošku úcty, jo. Jenom kdyby trošku úcty, vole, aby jsme vůbec mohli dejchat. Hele, Milánku, teď no. My jsme jenom nosiči vody, vole. A nosiči ryb. Ty vole, to jsi řekl přesně, ale. Ty jsi řekl tu vodu, já řekl pak ty ryby, já to jen dodal. No ne, tak já jsem řekl nosiči vody, vole, to si tak říkal, ale ty jsi to vystihl, ty vole. No, tak když řekneš vodu, tak já řeknu ryba, že jo, ty vole. Ty jsi řekl nosiči ryb, vole, a no. To jsme, vole. A oni se tě ještě budou smát všichni do ksichtu, vole. Mrtky, vole. Hele, viděl jsi, jak hrála ta Barcelona? Ty krávo. Ty vole, to jsem si spravil chuť. No. Viděl jsi to, Milane? Ježišmarja. Ty vole, kucí opálený, vole. Rozumíš? A hrajou to tam, ty vole, šolíchaj. Ty, kdyby sem přijeli, tak nás fouknou jako svíčku, vole. Ty vole. Bych chtěl vidět, vole. To byš Barcelona, no, ty vole. Ty by se z nich posrali, vole. Ty vole, ty by nám zatlačili oči. Ty krávo. Barcelona. Hele, Milane. No? Já tě potom zavolám, jo? Jo? A už na to nemám. I had this perfect dream. This dream was me and you. I want all the world to see. Miracle sensation. We got an inspiration. My dream.
neděle. Dobrý večer. Můžu si sednout? Jako já jsem delegát. Tak jsme se teď zasmáli, že? A teď trošičku z vážnější jamky. Jo? Jo? Protože my nejsme tak jako hloupí, jo? Taky máme nějaké ty materiály, taky máme štěnice od poslechy svoje, jo? Jsme si tady odposlechli a ty dva kašpárky, ty herce, protagonisty, Štrtnička a Lábusa, jo? Pozor na to, jo? Máme taky jako zastenotypistované všecko, jo? Zaznamenáme všecko. Takže první záznam je z 30. března v 11 hodin, odpol, jo. A no to se vůbec nedá číst, je sama piča. Dobrá, pojďme do toho. 30. březen, 11 hodin, odpol, Štrtníček. Poslouchejte. Nazdar Jiříku, kamaráde, můžeš mluvit? Ono je tam sice kamaráde, ale já tam cítím pičo. Jako v podtextu, chápete, jo? Jestli rozumíte. Dál. Lábus. To víš, ty vole, je čistý vzduch, jo? Zase jenom tam on vole, ale je zase tam to, tak to cítí takové to pičo. Jo? Štvrtníček. Dacan. Pocen, ty vole, loď se potápí, všecko je v prdeli, divadlo jde do vole prdele, tak něco vyvedeme, Jiříku, co? Divadlo jde do prdele znamená jako do piče. Jo. Něco vyvedeme, Jiříku, vymrdneme něco, co ty, Jiříku, mrdko, jo? Lábus, to si píš, ty vole, pičo. Já už z toho taky nemůžu, minulý týden diváci byli na hovno, diváci, vy se tady řechtáte a oni vám v šatně říkají mutanti, jo, takže minule byli teda mutanti, že jsem z toho stříkal volej, myslel chcel krev, jo, ty vole, potažmo, pičo, je to řehole, za ty prachy, to je vojeb, to je jasné, tady nemusíme nic vysvětlovat, piča, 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 co u vás, je to taky v prde, jo, no a vy normálně hrajte, však jste za to zaplacení, ne? Dirigente, vole, nikdo vám hlavu neutrhne, vole, dejte se do toho šmidlikáči, vole. To si píš, kamaráde, samá německá hra, jako fašistická hra, ty vole, pičo, jestli mi rozumíš, hrajou to nahoru dolů, od jebu k jebu, pičou ke zdi, jeden by se z toho obtáhnul. Já to viděl, jak jste hráli v Teplicách, jako v těch Buzerantovicách. Ty vole, potažmo, pičo, to byly nervy, to byly cukatury, tomu vůbec nepřipomínej. A jak ten váš manšaft, ty Y-ci, vole, to tam samá operetka jako píčovinky a Big B dokolo toho, jo? Je čas něco vymyslet, draku, takže jako pozor na to. Je tady druhá strana, jako já a moja partička. Máme ty štěnice, všechno máme vychytané, jako jo? Pozor na to, jo? My nejsme blbí, my to máme jako poskládané v té palici, jak to domino. Stačí jebnout do té jedné kostky a hned nám to dojde, jo? Zpěváci, pojďte sem, už jste tady, dobrý, jo? Ruka dobrý. A ty zpívej. Dobrý.
neuvěřitelný. Ale Jiříku, jsi tam ještě? Jsem. Jirko, víš, že jsme milionáři? To nevím, ty vole. No tak teď už to víš. When they all should let